Krásný večer, ženy a jeden muži. Vítám vás na informativním webináři ohledně naší únorové cesty do Indie s názvem Joy of Life Retreat. Děkuji, že jste přišli, děkuji, že se zajímáte o cestu do Indie. Já jsem z toho nadšená. A protože Indii miluju, jak už některé víte a některé tušíte. A tuto cestu vlastně organizuju společně, nebo pořádám společně s mým kamarádem a kolegou z body psychoterapeutického výcviku, se kterým se známe roky, s Jayanandou. Asi vám přijde zvláštní to jméno, ale on k tomu třeba něco řekne. Prostě se jmenuje Jayananda, tak se mu říká Jai. A on se vám určitě za chviličku představí. Já jenom řeknu, že je to skvělý člověk se srdcem na pravém místě a že je to skvělý terapeut. Viděla jsem ho několikrát při různých terapeutických zásazích v rámci výcviku, ve kterém jsme se cvičili spolu asi 6 let. A musím potvrdit, že je skvělý. Takže jsem šťastná, že právě s ním můžu něco spolu pořádat. A i díky tomu, že vlastně je to člověk taky, který miluje Indii a který do Indie jezdí vlastně každý rok už víc než 20 let. Vlastně je takovej nomád ve smyslu tom, že má jednu rodinu, má v Indii, ono to zní legračně, ale on vám to vysvětlí, a jednu tady v Čechách. Prostě stěhovavý člověk každou zimu do teplých krajin. Takže letos vlastně se tam za ním pojedeme podívat. A já jsem to prozkoumala už letos. Příští rok se pojedeme podívat v únoru. Ano, únor 2026. A letos v březnu jsem to místo byla prozkoumat, abych věděla, jestli je vhodný pro skupinu nebo ne. A rozhodně je. Myslím, že jsem do toho místa taky tak zamilovaná jako Jai, protože je to jedna z nejkrásnějších pláží, které jsem vůbec kdy viděla. Je to sice ve státě Goa, který je proslulý velkou turistikou a takzvanou spirituální turistikou, ale tohle je jedna z těch nejjižnějších pláží, kde není v podstatě žádný turismus, úplně miniaturní. Jsou tam malinkatý 3 rezorty a žádný velký domy, žádný velký hotely, nic. A ta pláž je velká, dlouhá, nádherná procházky a čistá. A to moře, vlastně říkám oceán, že jo? Už se nedá se říct moře, protože je to skutečně Indický oceán. A to je úplně jiná kvalita energie a vody a všeho. Tak je úplně teplý. Teplý a čistý, takže se tam dá pobývat hodiny. V podstatě. A vlastně hlavním záměrem té naší cesty je úplný uvolnění, úplný restart, úplná regenerace. Vlastně prolnutí se s tím, chce se mi říct, nejčistějším ženským principem, který jsem kdy zažila. A to je právě na břehu Indického oceánu v Indii. Tak víc vám k tomu budu povídat až za chvíli. A teď už bych ráda dala slovo Jaiovi, aby o sobě něco pověděl a něco o, jak se vydal vlastně, kde se objevila jeho láska k Indii a jaký jsou jeho terapeutické schopnosti, když se mu bude chtít říct. A určitě se ho budete moc na cokoliv zeptat, protože mě už znáte. Mě se ptát na tyhle věci nemusíte, ale taky můžete samozřejmě. Ale bylo by fajn, abyste poznali Jaie, protože on tam bude pro nás úplně hlavní, chce se mi říct, ještě chviličku, styčný důstojník, proto aby jsme se tam cítili bezpečně, aby o nás bylo postaráno ve smyslu toho bezpečí. I když Indie je bezpečná země, ale má určitá pravidla, která nám právě Jai bude zabezpečovat. A taky s ním zažijeme skvělou jogovou praxi, co jsem taky zažila. Při východu slunce na pláži přímo. Uděláme pár kroků, jsme hnedka na pláži. Je to boží. Tak Jai, už. Ahoj, dobrý večer. Já jsem se tady tak jako trošku červenal. A když tě tak slyším, Tamarko, tak asi budu muset na nějaký kurz retoriky. Já neumím tak hezky mluvit. Každopádně moje jméno je Jayananda. Pro lidi, kteří si úplně nechtějí pamatovat, tak je tam ta zkrácenina Jaya nebo Jai. Je to jméno, který jsem vlastně jako kdysi dostal v rámci nějakého procesu, vlastně jako znovu zrození se do nového života.
Já teďkon nevím úplně, kde začít, protože je toho opravdu vlastně jako hodně. Já bych možná ještě vyvrátil ten mýtus o dvou rodinách, protože Já vím, že to znělo legračně, ale tak to není. Ono to je a není. No. já jsem tady v Čechách vlastně jako nikdy neměl čas na založení vlastní rodiny. Nebo jsem se možná nechtěl udělat, nevím, tak o to spíš mám blíž vlastně jako k té indické rodince. Tohleto místo, kam se chcete vypravit a kde já vás rád uvítám a pozdílím s váma to nejlepší, co z toho místa znám, tak já jsem objevil zhruba před 15 lety, v roce 2010 se tam přestěhoval můj domovský ašrám, který předtím byl v Agondě, což je vesnice asi o 20 kilometrů víc na sever. V té době to ještě byla skutečně vlastně jako úplně odtržená část Goji, která skutečně je takovým jako letoviskem Indie. Já vždycky říkám, že Goa je taková indická vyžlovka nebo Jevany, že jsou takový vlastně jako hodně populární mezi těma turistama, tak Goa je taková, je to hodně specifická část Indie i díky tomu, že to je jediné místo, který bylo kolonie portugalská, ne anglická, to znamená vlastně jako má to hodně specifik oproti zbytku kontinentu. Jeden z nich je třeba ten, že je z 95% křesťanská, a zatímco zbytek kontinentu je zhruba z 92% hinduistický, takže vlastně jako i to samozřejmě tomu přidává. A když jsem do téhletý vesničky přišel, tak skutečně vlastně jako to bylo bohem zapomenutý místo, kde když za ten den prošlo 10 lidí po pláži, tak jsme si říkali, už jak je narváno. Dneska ta situace je samozřejmě trochu jiná, i díky tomu, že už není potřeba jet na motorce skoro půl hodiny přes malý vesnice, aby se k nám člověk dostal, ale tím, že bohužel vlastně hned za kopcem vznikla dálnice, to znamená, je to k nám vlastně jako blízko odevšad, tak bohužel už třeba ty víkendy jsou takový, že hodně místních vlastně jako jezdí, ale pořád ještě máme tu výhodu, že jsme jako relativně mimo takový ty nejznámější turistické trasy. Navíc pořád ještě nám zůstává, já doufám, že ještě pár let zůstane status v přírodní rezervace, protože hned vedle na Galgibaze, to je taková, říká se jí želví pláž, tak tam ještě pořád připlouvají želvy na klás vajíčka několikrát za rok. To znamená, že u nás pořád ještě je zákaz takových těch slunečních lehátek a slunečníků a vlastně jako podobných věcí, což si myslím, že zatím ještě jako je velká výhoda. Každopádně pláž je krásná, ráno, až budeme chodit na praxi, tak vlastně jako je kompletně liduprázdná, kromě pár divokých pejsků, který tam tak jako pobíhají a hrajou si. A když jsem v roce 2010 vlastně jako jsem přišel, tak to bylo ještě díky tomu, že kousek tam teď byl ašrám, který nicméně po 4 letech právě díky tomu, že hned vedle hlavní budovy nám postavili dálnici, tak se odstěhoval. Nicméně já od té doby vlastně jako nějak větší část zimy trávím tady a něco málo tomu ašrámu pořád ještě věnuju. Nicméně už velmi málo. Tady jsem nějak našel svůj druhý domov, i vlastně jako díky tomu, že já jsem dřív vozil taky vlastně jako svoje skupiny na jogu. To znamená, vesničani si zvykli na to, že mám velkou lékárničku, takže dneska, když se tam někdo řízne nebo spálí nebo je něco potřeba, tak chodí ke mně, protože vědí, že já si žádný peníze nevemu. A na druhou stranu vlastně jako na to máme takovej fakt jako hodně nadstandardní vztah, dá se říct, že mě vesnice tak trošku jako vcucla, adoptovala, což není vždycky úplně vlastně jako jenom příjemný, protože samozřejmě Indové jsou hodně specifický vlastně jako v některých věcech. Takže když vám potom někdo vlastně jako ve 3 ráno tluče na okno, že zrovna tamhle někde jsou narozeniny a někdo se, já nevím, někdo stoupnul na hřebík nebo něco takového, tak si říkáte, jestli to máte zapotřebí, ale každopádně
A vlastně ty vztahy tam jsou skutečně nadstandardní. Myslím si, že je to místo, který vlastně jako dobře znám. A většina kamarádů nebo známých, eventuálně klientů, který tam za mnou vlastně jako jezdějí, tak jsou opravdu maximálně spokojení, protože za prvý vlastně jako máme možnost obejít většinu turistických pastí a že jich v Indii vlastně jako není málo. Máme možnost vlastně jako všechno od taxiků přes nějaký vlastně jako výlety loděm, tak máme možnost dostat za lokální ceny. Pokud by tam bylo přání třeba vlastně jako naučit se trošku vařit po místním, tak asi bych dokázal i nabídnout vlastně jako to, že půjdeme do vesnice za maminkama a babičkama. Místo toho, aby jsme vlastně jako lozili někde po nějakých turistických přípravnách vlastně jako jídla, kde samozřejmě vlastně jako za spoustu peněz vás asi naučí to samý. Takže pro mě je vlastně jako tahleta vesnice druhý domov, kde skutečně trávím většinou 8 až 11 týdnů každý rok, kromě 2 let covidu, ten první to se nesmělo nikam, ten druhý rok Indie měla tak strašlivý imigrační podmínky, že jsem byl na Srí Lance, ale jinak vlastně jako kromě těch 2 let, tak svoje zimy trávím tam. Moc se mi tam líbí. A minulý rok, když ta Marka si přijela odpočinout po Varanasi k nám, tak se jí tam tak zalíbilo, že i já jsem vlastně dostal chuť vypsat svoji skupinu na ten příští rok, ale zároveň vlastně jako vznikla tahle tam báječná spolupráce tím, že se skutečně známe vlastně jako spoustu let. Už spoustu let před biodynamickým výcvikem. Samozřejmě ten výcvik vlastně jako nás hodně zblížil, protože když s někým vlastně jako absolvujete, ono to bylo skoro 7 let ve skutečnosti právě i díky covidu, tak když s někým jdete takhle dlouhou dobu navíc ve skupině, kde se xkrát vlastně jako odkopete, tak samozřejmě vlastně jako v rámci nějaký důvěry, nějakého bezpečí, tak fakt si myslím, že máme nadstandardně dobrý vztah. Takže i proto jsem se nějak vlastně jako neobával nabídnout tohleto místo pro nějakou aktivitu. A vznikl vlastně jako plán udělat Joy of Life, kvůli kterému jsme se tady dneska setkali, kde já skutečně vlastně jako moje pozice je kryt vám záda ve všech možných i nemožných případech, který samozřejmě Indie může přinést, postarat se o to, abyste byli v bezpečí, abyste vlastně jako nikde nemuseli platit žádný předražený věci. A to neplatí samozřejmě jenom o kurzu vaření, je to stejný. Já vím, první skupiny moje třeba byly taky čistě ženský a vím, jaká je to pohoda, když místo někde nakupování u stánku prostě můžete vzít tu skupinu přímo do velkého obchodu. Jo, sice se musíte teda připravit na to, že tam strávíte půl dne, možná den celý, ale když tam je 12 žen, tak prostě jako není zbytí. Ale výhoda je, že ta paní, co jí patří ten velký obchod, tak vždycky se o nás postará, aby jsme měli co jíst a pít, takže se to dá docela přežít. Tak to je asi takový vlastně jako krátký představení moje. Nevím, jestli úplně tady chci představovat vlastně jako svoji práci, protože si nemyslím, že to sem úplně patří v Indii. Já nebudu vlastně jako primárně jako terapeut nebo někdo, kdo by se vlastně jako staral o well-being, spíš tam budu na tu jogovou praxi a skutečně na to, abyste měli všechno, co potřebujete. Nicméně samozřejmě nedávám od toho ruce pryč, určitě cokoliv vlastně jako umím, tak v skupině bude k dispozici. A to je asi vlastně jako za mě všechno, nebo vynechal jsem něco tam, Marko, z toho, co si vyjmenovala. Já myslím, že bych spíš vlastně jako asi dal prostor pro nějaké otázky, protože si myslím, že praktické věci je asi to, co vás nejvíc zajímá.
to myslím, díky Jai. Já myslím, že to bude úplně nejdůležitější teďka, abyste se mohli ptát, protože předpokládám, že jste četli to, co je na webu, že je to pozvánku. A jestli k tomu něco máte, nebo o Jaiovi, nebo prostě k té cestě, cokoliv se zeptat, praktického, nepraktického, cokoliv, tak jsme to pro vás. Jinak můžeme povídat hodiny o Indii, to je jasný. Ale máme to tak zhruba tu hodinku, že jo? No, aby jsme to takto drželi zhruba. Tak cokoliv vás napadá, tak si jenom stačí zapnout mikrofon, jo, vlevo dole, ta ikonka mikrofonu. Pojďte na to. No, co třeba ještě nad čím váháte, jo? Jste to, protože vás ta cesta zajímá, že jo? Někdo už je přihlášený napevno. A chcete se ještě něco dozvědět, něco vám není jasného, nebo na něčím váháte, máte nějakou otázku. Pojďte. Tak já si můžu, i mě asi zajímá to, kde bychom vlastně byli, protože vím to místo, to už jsem koukala, ale vím, že si tam říkala, že to je místo, který teprve vzniká, nebo je v nějaké fázi výstavby, tak jestli třeba bychom mohli vidět, jako jak by to vypadalo, nebo jestli něco takového k tomu. Vím, že to je na pláži, jo, že by to, ten koncept, to, co jsem četla, vím, ale jestli třeba něco bližšího k tomu. Já asi dám slovo Jaiovi. Jasně, jasně. Dobře. Ty chaloupky, kde byste měli bydlet, tak jsou, ano, teď aktuálně ve výstavbě, což je dobrá zpráva, protože v Indii, čím jsou věci novější, tak tím líp fungujou, co si budeme povídat. A každopádně je to místo, kde už nějaký chatky stály, akorát, že to nějak vlastně jako někdo to tam měl podpronajatý z vedlejší vesnice a ty majitelé toho pozemku se rozhodli, že vlastně jako od příští sezóny, od té, která teď začne vlastně v listopadu, takže by rádi už provozovali svoje vlastní. To znamená, ten člověk dostal výpověď, trošku se tam změnila ta dispozice, těch chaloupek tam původně bylo 8, teď jich je tam 11. A každopádně je to místo, který je vlastně jako přímo na pláži, tam je plot a za ním už je pláž vlastně jako z jedné strany a z druhé strany jsou tam první 3 chaloupky. Oni jsou poskládaný tak, aby vlastně skoro z každé té chatky byl minimálně z balkonu, byl aspoň částečný výhled na moře. Takže to nabralo trošku jinou dispozici, ale víceméně ten standard bude asi dost podobný. To znamená, počítejte skutečně vlastně jako s velmi prostým vybavením. Jo, budou samozřejmě vlastně jako čistý, budou skoro nový a budou opravdu vlastně jako jednoduchý. To znamená, čekejte 2 postel, větrák na stropě, bude tam nějaký stoleček, jeden vevnitř, jeden na balkóně, nějaká komoda na uložení věcí pravděpodobně, 2 postel a tím to končí. Jednoduchost. Ale samozřejmě tomu odpovídá i jako velmi dobrá cena. To znamená, že ať už budete bydlet vlastně jako kdekoliv na tom pozemku, tak budete mezi 2 až třeba 12 metrama od pláže. Jo. Fotky budou co nejdřív. Já jsem někdy před 3 týdny jsem dostal přímo od majitele, jsem dostal nějaký fotky na WhatsApp, ale on z nějakého důvodu tam zapnul mazání zpráv, takže dřív, než jsem je stihnul poslat tam, tak zmizely. Takže teď jsem vlastně jako volal jeho tatínkovi předevčírem, tak on mi ukazoval vlastně, že už ty chatky už stojí, teď už jsou pod střechou, teď čeká vlastně jako taková ta hlavní práce, protože je to samozřejmě slučený z papundeklu, to znamená, oni to nejdřív slučou, potom nad tím udělají střechu a teprve potom tam začnou vrtat a řezat všechny díry na všechny ty vlastně jako trubice a roury a tak dále. Takže dobrá zpráva je, že chaloupky už stojí. Tak já si myslím, že by jim ty 2 měsíce vlastně jako než začne plná sezóna, že by jim měly stačit k tomu, aby to zprovoznili úplně. Takže ubytování bude na pláži,
a bude hezký, ale bude velmi prostý, jednoduchý. Vlastně. Samozřejmě, že ta Marka vlastně jako říkala, že to místo je čistý, ono samozřejmě jako oproti zbytku Indie čistý je, jo, ale jenom prostě počítejte s tím, že furt je to Indie, jo, furt Jo. prostě ty standardy hygienický jsou tam trošku jiný, nicméně troufám si říct, že pokud nebudete vyvádět žádný příkusy ohledně neumytých rukou nebo pití vody od někať z nějakého neznámého zdroje, tak že vám tam vlastně jako nic nehrozí. Jo, samozřejmě ta Marka třeba nezažila to, když občas vlastně jako bejvá trošku víc větrno, takže oceán mívá větší vlny. V takovém případě se občas stává, že ta velká skládka, která je přímo za vesnicí, tak se vyplaví k nám na pláž. Ale výhoda je, že máme vlastně jako plážové uklízečky, tam je už je vydělat 6 takových perfektních bab, který vlastně jako se tam o to starají. To znamená, když se náhodou něco takového stane, tak oni většinou ráno nastoupí a ve 3 odpoledne už je ta pláž zase čistá. Takže jenom vzít za svý, že prostě jedete do Indie. Jo. Je pravda, že je to civilizovanější část než kterákoliv jiná, čistší část než kterákoliv jiná a tak dále, ale vlastně jako furt je to Indie. Jo, děkuju za vysvětlení, ještě za doplnění. Já jsem mluvila vlastně o tom oceánu, že je čistý. Jo. Nedostala jsem se dál, do vnitrozemí jsem se nedostala, ani na pláž. Ale přesně jak říkáš, jo, je to opravdu jedno jako z nejčistších míst vůbec jako v Indii, aspoň co jsem zažila. Nezažila jsem jako všechny místa samozřejmě, ale jedno z znečištěnějších míst jsem zažila a to je Varanasi. Paradoxně, jo, nejsvatější, ale zároveň nejvíc nečistý město, jako co se týče našich evropských standardů. To zažila Marta se mnou letos, že jo, to jsme byli. A stejně to miluje, že jo. To je prostě specifikum. Jako Indie má opravdu mnoho velkých specifik. A jedno z nich je toto. A vždycky se říká, buď prostě to miluješ, nebo to nenávidíš. Jako nic mezi tím prostě není. Ale my až vlastně budeme mít ještě ten Zoom, který je přímo před cestou a který bude už jenom pro ty z vás, kteří se skutečně přihlásíte, tak tam si budeme všechno do detailu vysvětlovat. Jo, jak se na to připravit, prostě jak se na to připravit, co k tomu je potřeba a tak dále, jak se k tomu postavit. Takže je to všechno bezpečný, jo. Máme opravdu spoustu zkušeností a nástrojů, jak tohle všechno ošetřit, aby nám tam bylo dobře. Je to tak, Marti? Prošla si tou největší zkouškou. Promiň, že tě vyzývám, jako, ale nemusíš, stačí jenom kývnout nebo nekývnout. Já k tomu klidně řeknu pár slov. Jo. Já když jsem byla v Indii poprvé před 20 lety, byl to rok 2006, tak my jsme tenkrát s manželem, to ještě nebyl manžel, začali jsme spolu být krátce a chtěli jsme, on věděl, že Indie je můj velký sen a my jsme jeli do Indie na Vánoce. A jeli jsme takovej okruh prostě tím vnitrozemím a přijeli jsme na Štědrý den na pláž. Že tam jako budeme přes noc. A oni říkali, no ale tady je to všecko plný, tady jako není kde bydlet. A my jako, a nešlo by to nějak zařídit? A oni říkali, no tak jako jestli máte, tak dobře, tak my to zařídíme. A bylo asi poledne a oni do večera postavili takovou chatku, v kterými jsme noc už spali. Jo. Takže jestli se ty chatky, kde my budeme tentokrát bydlet, stavějí už teď, a to je teprve podzim, tak já jsem úplně v klidu, že prostě na jaře, prostě tam v tom únoru jako budou super chatky. Jo. Takže to je jako první věc. A pak já jsem se do Indie tenkrát úplně zamilovala. A vlastně jsem se dostala do Indie až po těch 19 letech loni s Tamarkou. Do toho Varanasi. A jako to bylo dokonalý. Prostě jsem věděla, že musím jet znova. A nás ta Indie nechtěla pustit. To pak vyprávím někdy jindy. A já jsem si slíbila, že jestli jako se dostaneme do Prahy zpátky. Takže jedu příští rok zás, takže já jsem tady a jedu. Akorát tady ještě musím jako trošku doma probrat a nějak zařídit, ale jinak jako rozhodně jedu. Takže jako za mě prostě úplně nejlepší. A jestli Saničko pojedeš, tak to bude úplně dokonalý, protože prostě si to skvěle užijem. Jako všecko to má svý. A prostě je to úplně, ta Indie je tak jako nádherná, specifická a ty lidi, jak tam žijou a vlastně
to, co my jsme tam zažili, no to se vůbec nedá popsat, to se prostě musí zažít. To vůbec jako na to nemáme slova. Ani v češtině, ani v žádném jiném jazyce. To prostě je úplně jako neskutečný a já se strašně těším. Já jenom mám dotaz, jestli můžu mít dotaz. Jak je to daleko na letiště, kdybych potřebovala jet o den dřív, jako se vrátit do Prahy, protože já v tu sobotu 21. už nutně musím být ráno v Praze. Jasně, určitě můžeš sama letět, samozřejmě to zvládneš úplně na pohodu. Já jsem letos taky letěla sama a úplně v pohodě. Taxíkem, pojedeš taxíkem. Já jsem zapomněla, jak dlouho se jede Jai, jak se jede dlouho. No ale já počítám, že my už všichni přiletíme na tu mopu, to znamená, počítá se tak... Na mopu, určitě. 2 hodiny 40, no, že jsme... Jo, tak 3 hoďky zhruba. Já jsem nějak brzo ráno jsem jela a v pohodě taxík tě tam doveze. Jo. Ale máme tam jako dobrou skvadru, tam teď vlastně jako z vesnice jsou 4 taxiky, takže a ty kluci jsou poměrně spolehliví, už se naučili trošku na těch mých skupinách, že nemůžou dělat žádný velký renonci, takže to se týče tohohle, tak to je v pohodě. Jo. A úplně krásný evropský auto, luxusní. Vyzvedne tě prostě kluk, který ti vezme kufr z chatky, naloží ho do auta a odveze tě přímo na letiště. Mladík gentleman se všem ti pomůže. No tak to je dobrý, já už jsem jela i dokonce s baťuhem na motorce, takhle nás jednou vezli, ale to bych asi 3 hodiny nebyla. 3 hodiny. Ne, fakt už je tam jako normálně evropská dálnice v podstatě. No. Víš, tak to úplně ta Indie postrádá už jako to kouzlo, ne? Skoro. Ne, jsou tam právě ty kontrasty pořád a to je na tom krásný. Já myslím, že právě na té dálnici to kouzlo je vidět nejvíc, že? Protože oni na těch okreskách si tolik dobyčáry nedovolí, ale vlastně jako v momentě, kdy tam mají 3 pruhy, tak to fakt člověk kolikrát zírá, co se tam děje vlastně. Jako. Takže to možná ty okresky byly lepší. Jako. Ježiš, já se tak těším. Ach jo, tak děkuju. Díky moc za tvoje slova, za tvoje sdílení, Marti. Jako Varanasi skutečně jako jedinečný, to jako, já vždycky říkám, že je New York a Amerika a pak Varanasi a Indie, jo. Takže to je jako stát ve státě, ale každý ten stát, že jo, Indie je obrovská, takže každý ten stát je prostě jedinečný. A tady prostě je ten oceán, tam jedeme primárně kvůli tomu oceánu, kvůli těm živlům, prostě kvůli té přírodě. A samozřejmě kvůli duchu Indie, jo, kvůli tomu, co všechno se tam dá zažít a jaká je tam vibrace, jaká je tam energie. Co už Martě byla, tak víte, že stačí si pomyslet a rovnou se to děje. Takže je to velký v podstatě spirituální učení. Už jenom tam být a vlastně nemuset nic dělat a nechat se nést tou přítomností, tak to je nejvíc. No. A já tam samozřejmě pro vás budu 24/7 k dispozici, protože víte, že každá ta cesta a obzvlášť prostě ta Indie se nás dotýká ve veliký hloubce a vyplavuje spousta našich osobních témat. A my se rovnou učíme prostě za pochodu to proměňovat a harmonizovat. Jo, a to mě na tom baví nejvíc a to mně přijde jako úplně největší přínos. No. A ještě jednou znova to zopakuju, to, co jsem říkala na začátku, to, co je to, ten druhý benefit obrovský, že tam ta energie je taková, že vlastně i kdybychom nechtěli, tak vlastně musíme vypnout ten evropský mozek z toho výkonu, z té akce, jedu, plnej diář. A jestli tam přijedeme s tímhle nastavením, tak nás to velmi rychle zastaví. Jo? A budeme vděční, že nás to zastavuje. Protože to je přesně to, po čem my toužíme, po čem obzvláště my ženy prahneme. Samozřejmě, že muži taky, to je ještě další specifikum. Ale my ženy to potřebujeme pro tu obnovu, aby jsme mohli tady fungovat v té naší evropské realitě, kde si to dáváme vlastně po kapičkách, tak jak prostě jsme schopní. Ale tady, když si to dopřejeme, mě tady chodí beruška. Když si to dopřejeme v té porci 2 týdnů, jo, my jsme s Jajem licitovali, viď, jako 2 týdny, to je hrozně málo, aspoň 3, jsme si říkali. A říkám, no jo, ale já tam mám ženy s dětma, oni nemůžou navíc, než jako to je max, co dají, že jo, 2 týdny. A říkám, díky bohu, aspoň za 2 týdny. To udělá strašně moc. Ve Varanasi jsme dělali Varanasi Bombay na 10 dní, myslím, že letos, v únoru. Tentokrát to budou 2 týdny. S cestou 14 dní, jo, přímo na místě 12 dní.
a dovolit si opravdu jenom být v té čisté přítomnosti a reagovat na to, co ten život tam přináší. Jo, když to úplně zjednoduším, jenom ležet 2 týdny na pláži a jenom nechat se dotýkat tou indickou realitou, nic víc nebude potřeba. Ale my tam samozřejmě budeme mít pro vás program, to je jasný, jo. Ale tohle je úplně jako nejvíc. Já, když jsem si tam vlastně jela odpočinout letos, po té, co jsem provázela vás ženy ve Varánasi a Bombay, tak jsem tam přesně tohle zažila. Já jsem tam si dovolila zůstat 10 dní a úplně vypnout. Samozřejmě chystali jsme. Počkej, ještě vydrž. Ještě nepouštěj hudbu. Ne, jasně. Zároveň jsme rovnou chystali prostě tenhle pobyt, že jo, tuhle cestu. Ale ta vznikla vlastně z toho pocitu tam, z té absolutní přítomnosti, z té čisté ženskosti, z toho flow, kam jo, tohle přesně my Evropanky potřebujeme úplně nejvíc. No, tak jsem si přála, aby jste to mohli zažít, protože to je tak mocná regenerace. Už tam jsem, jen to říkám. A Jai dal včera ještě na Facebook do událostí pár fotek, tak se pak když tak podívejte, nebo vám můžu promítnout teďka, jak chcete. Jo. Můžeme se na ně podívat, ale asi ještě dáme prostor radši na otázky vaše. Už máme asi 20 minut jenom. Zhruba, že jo. To je taky další, že jo, že čas v Indii je velmi ženský. Kdo mě znáte z rituálu, tak chápete, kde čerpám přístup k času. Ale není to jenom, že ho čerpám tam, mě se to tam jenom tak potvrdilo. Když jsem tam přijela, tak jsem byla jako doma i v tomhle ohledu. Říkám, no jo, tak prostě čekám na vlak, tak kdy přijede? No, tak až přijede, tak přijede. A podobně. Jo, vypínání těch našich konceptů, že to všechno musí být prostě jako na drátkách. Tak to je nádherný. No, tak to je jenom tak, že zhruba skončíme v 8, zhruba. Jak bude potřeba. Tak pojďte, ještě se ptejte, ať nemluvím dlouho. Jo, ještě k tomu ubytování jsem chtěla jenom dodat, že jsou to přesně, nebo zhruba ty chaloupky, kde jsem byla ubytovaná a jsem moc šťastná, že se staví nový, protože tam bych vás nevzala, jo. Protože už byly jako řádně použitý, že už opravdu nebyly čistý. Ale já jsem takovej člověk, který zvládne i tyhle ty věci v rámci toho cestování, ale vás bych tam určitě nevzala. Ale tak jsem šťastná, že to bude na stejném místě, protože to je zhruba uprostřed té pláže celý. A je to přímo prostě na pláži, jenom je to oddělený tím ploutkem. A jenom jsem chtěla k tomu říct, že jsou to vlastně chaloupky, kde, když budete chtít, tak vlastně díky těm financím, který za to vlastně oni chtějí, tak je možný mít, aby každá z vás měla svoji chaloupu, že nemusíte nutně jako být na manželské posteli s další ženou. Jako můžete, samozřejmě. Kdo chce ještě ušetřit ještě víc, tak samozřejmě může, to je jasný. Ale vlastně ta cesta je pro 10 lidí, protože tam 10 chaloupek, tak nějak, zhruba prostě takhle to nějak vychází, takže kdo bude chtít, tak může mít tu chaloupku sám, jo. Jede s náma ještě jedna žena s dospělou dcerou, tak tam předpokládáme, že budou spolu, ale taky to není ještě jistý. To ještě taky zjistíme. No, tak to jenom ještě na vysvětlenou. Ahoj. Myslíš, jako že je otázka, jestli dcera bude chtít bydlet s maminkou? No. Třeba nebude, že jo, já nevím, ale už je dospělý. Ještě zjistím. Tak pojďte. Cokoliv. Já se teda úplně nejvíc těším na to, že vypneme ty hodinky a budeme se řídit jenom sluncem. Aha, přesně. Prostě den a noc a nic jiného. A jak to slunce půjde po té obloze, tak to vece.
A že jsem chtěla říct, že klidně budu spát s někým na manželský posteli. My jsme takhle spali pak v té Bombaji s Marťou na posteli spolu. A bylo to vlastně úplně skvělé, protože vlastně za mě jako jedno z nejlepších bylo to sdílení. Že jak jsme tam byli společně s těma ostatníma, tak to sdílení prostě ve dne v noci bylo jako úplně jako vyšší level a přidaná hodnota, takže klidně jako jsem otevřená čemukoliv. Jo, děkuju. Samozřejmě, že to tak je. Vždycky, jo. Jenom jsem to říkala i kvůli tomu, že kdy někdo prostě z různých důvodů potřebuje být sám, jo. Ale i tak, když že jo, jezdíte ke mně na rituály, na víkendovky, tak tam se spí, že jo, lidi spí prostě blízko sebe. A je to velmi obohacující, jo, v mnoha ohledech. Tak to určitě je možný, samozřejmě. A ještě jsem tam něco chtěla říct. Jo, ještě k cestování. V ideálním případě, když se to podaří, tak budeme cestovat společně. Jo, proto je fajn, jako kvůli letenkám, vlastně se přihlásit do konce října, protože my bychom potřebovali koupit v průběhu listopadu už letenky, protože pak jsou zbytečně drahý. Když se koupí teďka, tak jsou za mnohem vlídnější cenu. Jo, tak pokud mi ozvěte, potom až skončíme ten webinář a domluvíme se. Jo, tak určitě co nejdřív, no. Protože samozřejmě můžete přiletět potom úplně po vlastní ose kdykoliv, zařídit si letenky sami, to je jasný. Ale nabízíme tuhletu možnost, protože Jai má právě jednu kamarádku, která umí perfektně zařizovat letenky, má mnohaletý zkušenosti. Takže ta by nám zařídila letenky a bude to fungovat tak, že dáme vám zprávu, že zařizují se letenky, hledají si nejlepší letenky, buďte připravený. A pak Jana nám dá echo, že aha, objevila jsem skvělé letenky, já vám napíšu a vy si to koupíte. Jo? A to je otázka potom vždycky zhruba tak ideálně do 3 dnů, aby se to koupilo. Jo, někdy do 24 hodin, protože ty ceny se docela rychle mění potom. Tak jenom na to buďte potom připravený. Jo, že takhle to funguje. Takhle je to ideální, aby jsme mohli cestovat společně. No. Mhm. Já bych se zeptala, já jsem věci úplně neznala, základní jakoby výbava, nejvhodnější, nepředimenzovaná, ale zase, co je nutný sebou. Určitě. To pak taky na tom přípravném Zoomu do detailu budeme probírat, ale jen tak orientačně chci říct, že stačí pár věcí, protože zajedeme na trh a tam si všechno koupíte. Za pusinku. Jo, a krásné věci. Takže já a vždycky říkám, do Indie nebo do Asie vůbec největší kufr, který vlastníte, a zaplnit ho úplně asi tak jako na podně ho zaplnit. Jo, už Marťa kývá, protože fakt už ví, protože zbytek doplníte za dárky, překrásné věci. Pojedeme na ten trh se podívat, kde prostě jsou řemesla z celé Indie a prostě krása. Látky, vůně, šaty, šperky, koření, prostě neskutečný. Opravdu neskutečný. A za pusu. Jo, takhle. A na pláž potřebujete dvoje, já jsem měla dvoje krátké šaty, jedny nebo dvoje dlouhý, a to jsem si koupila všechno tam. A plavky jsem si teda vzala. Jo, plavky určitě. Plavky sebou, tam jako není nuda pláž. No. Jestli do toho můžu vstoupit teda, tak Tamara má určitě pravdu v tom, že valnou většinu věcí je opravdu možný si tam za pár 10 korun koupit. Jo. Nicméně určitě doporučuju plavky a náhradní plavky si sebou vzít, protože co se týče plavek, tak v Indii zatím ještě jako moc nehrajou na nějaký jako rychle schnoucí věci a tyhle ty věci. Já teda nevím, jak je to s dámskýma plavkama úplně, protože to není můj obor, ale třeba plavky pánský, vlastně jako já používám šortky a vždycky si beru dvoje, protože to, co mají na těch stánkách, tak je většinou fakt jako brak, který potom na člověku uschne 2 hodiny. To znamená, to je asi jedna z mála věcí, které se tam jako v dobré kvalitě nebo ve kvalitě, na kterou jsme zvyklí tady z Evropy koupit, nedají. Jo, to je, co se týče oblečení,
Jinak ideální obuv jsou žabky, pohodlný nějaký, vlastně jako nic jiného tam víceméně nepotřebujete. Jenom žabky, jedny žabky, nic víc nikdy nemám. Nechystáme se na žádný túry vlastně jako dlouhý a tak. Každopádně doporučuji určitě čelovku, protože sice všichni máme baterky na telefonu, ale já třeba sebou telefon nerad všude tahám. A samozřejmě vlastně jako tím, že jsme furt ještě relativně dost opuštění, tak ta pláž vlastně jako v 7 večer se zahálí do tmy. To znamená, když byste tam potom někde chtěli vandrovat jako kolem chaloupek a tak tam není úplně žádný veřejný osvětlení. To znamená, čelovka pro mě je ideální zdroj světla, tím, že vlastně máte obě dvě ruce volný. Tak to je taková praktická věc, která se rozhodně nestratí. Mít sebou nějaký vlastně jako nožík takovej, si myslím, že taky není úplně špatný nápad. Nikdy nevíme, kdy se bude vlastně jako hodit. Ať už na uříznutí šňůry na prádlo nebo na souboj s pavoukem třeba. Takže to jsou asi takové vlastně jako základní věci. Brejle, pokud nosíte, tak určitě doporučuji sebou si vzít jedny náhradní, protože tím, jak se tam lidi trošku rozvolnějí občas, tak bývají tam takový případy, kdy si na ně sednou nebo si rozlehnou v posteli, takže potom je to trošku hodička vlastně jako tam pobrat někde něco nového. Pokud vlastně jako užíváte nějakou medikaci tady, kterou kupujete v Čechách, tak si myslím, že by bylo fajn si tam vzít sebou, přestože samozřejmě máme tam takový městečko vlastně jako, nechci říct úplně okresní, ale takový jako střediskový, kde jsou nějaký lékárny, takže dá se koupit lecos, ale většina toho, co se v Indii kupuje, tak jsou generika toho, co vlastně jako se vyrábí v Evropě, to znamená možná si třeba sebou vzít i vlastně jako fotku té krabičky nebo fotku složení, kdyby jsme tam pro vás potom scháněli nějaký tabletky, tak aby jsme věděli vlastně jako co to vůbec je. Rozhodně brejle proti sluníčku jsou vlastně jako fajn doplněk, velmi praktický, protože samozřejmě svítí dost intenzivně. Něco na hlavu vlastně jako v rámci výletů, ať už půjdeme někam pěšky nebo pojedeme lodí, tak vlastně jako to sluníčko opravdu praží. A rozhodně doporučuji si sebou vzít nějaký půl litr slivovice, ať máte čím dezinfikovat, když by bylo nejhůř. To je taková vlastně jako fajn věc, potom když dojde na nejhorší, tak dezinfikovat vlastně jako to tělo není úplně od věci. To je ještě, to vlastně souvisí taková nejčastější dotaz, který já jsem mýval, když jsem vozil skupiny, tak bylo očkování, mě by zajímalo. Já se přiznám, že já než jsem poprvé letěl do Indie v roce 2001, tak jsem zhruba 20 měsíců jsem vakcinoval, protože jsem byl pevně odhodlaný do sebe nabodat všech asi 13 doporučených vakcín. Tenkrát ještě byl Lonely Planet, že vlastně jako nebyl moc Google. Takže jsem měl v úmyslu vlastně jako dosáhnout nějak jako všeho, co tam bylo napsané, nicméně po roce a půl jsem zjistil, že i tím, že některé ty vakcíny byly rozdělené na 2 nebo na 3 injekce, některé se nemohly s touhletou nebo naopak po téhletý. Takže jsem zjistil, že vlastně jako všechny ty vakcíny nikdy mít nebudu, tak aby skutečně jako všechny platily. Tak jsem se na to vysral potom už a letěl jsem, že jo, a ke svýmu zděšení jsem zjistil, že valná většina lidí, který jsem potkal v rámci nezávislého cestování, tak nemá nic. Některý mají žloutenku a ty šťastnější mají žloutenku a vzteklinu. Jo, takže od té doby jsem vlastně jako do sebe žádnou jinou vakcínu nenacpal.
A žloutenku jsem si chtěl po 10 letech převočkovat. Tam mi tenkrát řekli, že ten Twinrix, kterým jsem očkovaný, takže už zjistili, že to není jenom na 10 let, ale že je to na celý život. Takže od té doby vlastně jako už nevakcinuju. V Indii je to skutečně vlastně jako hodně o tom, jakým způsobem dáváte pozor na to, co jíte a pijete a jakým způsobem to jíte a pijete. Jo, to znamená skutečně vlastně jako co se týče umytých rukou před jídlem, 100% ověřený zdroj vlastně jako vody a tak dále jsou naprosto esenciální věci a pokud tam máte to vědomí, máte tu pozornost, tak vlastně jako fakt není potřeba žádného očkování. Speciálně tady jedeme na 14 dní do oblasti, která není malarická, nespadá do nějakých jako lokalit, kde by se vyskytovaly nějaký specifický onemocnění, nebo kde by byl nějaký jako nadvýskyt nějakých tubér a cholér a těch věcí. Takže není potřeba vlastně jako nechat se očkovat. Můžu dát, kdo by chtěl, tak můžu dát kontakt. Já jsem vlastně jako v rámci svých skupin pro lidi, kteří se nechtěli tahat se slivovicí, tak jsem dával kontakt na jednoho z našich nejlepších homeopatů. Já myslím, že ta Marka ho zná, Jaro Rychlovský vlastně jako tak svýho času vlastně jako dělal, vždycky heslo bylo, když mu lidi volali, tak mu volali, že chtějí kuličky proti smrti. To bylo takový heslo, pod kterým on věděl, že vlastně jako se jedná o homeopatii do Indie. A nevím teda, jak to dělal, ale 100% to makalo, jo? Že on vlastně jako s tím člověkem vždycky na hoďku a půl si poseděl, popovídal, a potom mu tam namíchal nějakých 7 maličkých kuliček, který vám dá do takový plastový krabičky a když potom máte pocit, že se blíží něco jako neúplně pozitivního v tom těle, tak stačí jednu tu kuličku dát do 1,5 litru vody, že pořádně protřepat a upíjíte to zhruba, nevím, 40 hodin a zatím musím zaklepat, se ještě nikdy nestalo, že by to vlastně jako nepůsobilo. Ten člověk v tomhle tom je kouzelný. Takže pokud nebudete chtít slivovici, budete chtít něco spolehlivějšího, tak můžu rozhodně předat ten kontakt. Vím, že teď on část roku žije v Řecku a část v Čechách a úplně si nejsem jistý, jak je to teďkon. To znamená, pokud by tímhletím směrem šel váš zájem, tak doporučuji se o to zajímat, čím dřív, tím líp. Tak to je jen tak jako v kostce asi, co mě tak vlastně jako napadá. Jo. Jinak říkám, valnou většinu toho oblečení je opravdu možný si za pár 10 korun koupit nějaký šatičky na pláž. Tyhle ty věci vlastně jako v rámci té pláže, tak toho moc nepotřebujete. Potom samozřejmě, když bychom se šli projít do vesnice, nebo když bychom potom jeli na vejlety, někam nějaký chrámy a tak dále, tak tam samozřejmě je potřeba mít zakrytý ramena, kolena, nicméně to je otázka, koupit si tam, já nevím, za 150 korun 2 sarongy a máte vyřešeno. Takže co se týče oblečení, tak fakt bych si s tím nedělal vlastně jako těžkou hlavu. Co se týče vlastně jako toho místa v kufru, ono se určitě hodí, jenom tak nabádám k takový jako celkový opatrnosti v tom, že za prvý, když se ženy pustí do nakupování, a teď nechci být tady mužský šovinista, ale vlastně jako tak oni za to opravdu občas vlastně jako umějí vzít. Takže já si třeba pamatuju při 3. skupině, kdy jsem tam měl 16 žen, tak tenkrát mě už asi 5. den mě tenkrát vynadala jedna Slovenka, protože já jsem tam měl, my jsme tenkrát ještě měli ubytování stravu v ašrámu hrazenou a já jsem vlastně jako tam měl napsáno, že zhruba $150 by mělo stačit jako kapesní na nějaký základní výdaje, na vejletech a tak dále. A ona tenkrát říkala, hele, my jsme tady 6. den a já už rozměňuju druhou 500 eurovou bankovku. Já jsem říkal, super Vladinko, ale nezapomeň, že už si domů taky poslala 13-kilový balík hadrů.
Jo, takže vlastně jako jenom a teď troška vlastně jako nevýhoda je, že ono tam, že jo, jste v Orientu, že jo, všechno se to jako blejská, všechno je to nadejchaný, sametový a tak dále. Ale já, když jsem třeba zrovna speciálně s touhletou holčinou jsem mluvil asi 5 let potom, co tam byla v té Indii, jsme se potkali na jednom festivalu a já jsem se jí ptal, kolik z toho, co si poslala, protože ona kromě tohohle toho 13-kilového balíku si poslala potom ještě další 2, takže to je dohromady 40 kg oblečení. Že jo, protože tam byly samozřejmě krásný sárí, že jo, a tyhle ty věci, tak jsem se jí potom ptal, kolik z těch věcí vlastně jako měla na sobě v Čechách. A ona říká, no občas si něco vemu jako na dovolenou do Tunisu nebo do Řecka, ale vlastně jako v Čechách jsem si to ještě neoblíkl. Jo, tak jenom opravdu jako nabádám i tam potom, ono, je toho spousta, je to krásný, je to fakt vlastně jako za pár grošů, jo. To jsou neuvěřitelné ceny, tam potom až uvidíte, tak vlastně jako šaty vlastně jako co se týče ceny, tak se rovnají, za tu cenu byste tady v Čechách nepořídili ani ten materiál na ně, jo, na to ušití, na stříhání, že, a tak dále. Ale jenom, že jako není všechno zlato, co se třpytí. Ještě se zeptám na, můžeme se asi týkat, já jsem Jana. Určitě. Ty jsi zmínil očkování proti steklině a pejsky, co si hrajou u moře, divoký, nebo jsou tam tak, jako se potulujou asi, ty jsou teda v pohodě, nebo na co je to proti té vzteklině? Takhle, očkování proti vzteklině je tak nějak jako generálně, jestli jsem to jako dobře pochopil po 25 letech nezávislého cestování, tak žloutenka a vzteklina jsou takové jako 2 věci, které skutečně, když člověk má, tak je nějak klidnější. Jo, tady vlastně jako u nás samozřejmě máme 3 smečky divokých psů, který mají nějak jako rozdělenou teritoriálně tu pláž. Oni primárně nejsou nebezpeční, pokud se držíme vlastně jako určitých pravidel, který tam vlastně jako jsou. Je potřeba si uvědomit, že jedete opravdu do syrové přírody. Jo, jedete skutečně vlastně jako někam, kde neplatí pravidla, které vlastně jako platí tady v Čechách. Jo, takže jsou tam, nebo takhle, většina těch psů, který vlastně jako jsou na pláži, tak je očkovaná. Jo, dneska už je to prostě tak, že oni se vlastně jako bojí nechat to tam úplně vlastně jako bez kontroly. Už i vzhledem k tomu, že Goa je samozřejmě velmi populární destinace pro rodiny ze západní Evropy s dětma, speciálně na Vánoce, Silvestr a taková ta první polovina ledna. Takže oni se vlastně jako starají, že tam jezdí takový ty předsunutý hlídky toho veterináře, že ho snaží se to nějak jako postupně kastrovat a tak dále. Nicméně samozřejmě potom stalo se třeba i v rámci jako mých skupin, že si tam děvčata s těma pejskama tak hráli, že skončili třeba s nějakým škrábancem a to už je potom vlastně jako otázka. Jo. Je očkovaný, není očkovaný, že ho vlastně jako má mít, teda nemá mít, takže většinou to dopadlo, takže jsme teda jeli do té nemocnice, že ho je to mrzutý, protože se tam potom musí jezdit každý den na takový ty injekce do břicha a tak dále. Jo, takže ale pokud nemáš nějaký záměr tam nějak dovádět psíkama a udržíš si je od těla, což není problém, tak není potřeba. Jo. Já se s nima třeba jako rád mazlím, ale já to mám za prvý tak, že vlastně jako po těch letech už mě dobře znají, to za prvý. Za druhý si fakt dávám vlastně jako velkýho bacha, abych se tam s nima nikde nehonil, nebo tak, aby po mně nerafli, nebo v klidu si tam třeba u stolu s nima popovídám, podrbu, přivezu kosti z města vlastně jako z večeře a tak dále.
Nicméně stalo se třeba zrovna minulý rok, že tam byla kámoška, šla ráno na pláž vlastně jako a vrátila se se šlincem prostě od nějaký obsah vesnice, takže jsme museli jet hned do špitálu. No, takže, ale říkám, je poměrně vlastně jako velmi snadný pochytit pár základních pravidel, aby se s nima vlastně dostala do minimálního kontaktu. Jo, to je potom takový, budeme si to povídat i tam vlastně jako na místě, jo, že tam vlastně jako tím, že ta příroda je fakt vlastně jako svobodná, jo, tak tam víc než kdekoliv jinde vlastně jako platí, že v ten moment, kdy nejste připravený způsobit bolest, tak s největší pravděpodobností bude bolest způsobená vám. Jo, to znamená, že vlastně jako, já nevím, dám třeba takový případ. Jo, to byla 3. skupina, co jsem tam měl, to bylo 6 žen, jo, a já jsem jim říkal, ještě holky ráno, když půjdeme vlastně jako na pláž, tak prosím vás, hlavně si teďkom tam byly ještě asi 4 nový štěňátka, že jo, hlavně si s těma pejskovám, prosím vás, nehrajte, nevolejte je, chcete mít klid na tu praxi, vlastně jako nechcete, aby vás tam psi oblejzali, volizovali a tak dále, vlastně jako. Tak jenom potom přes den už se tady stavte třeba na hlavu, ale ráno, když jdeme na pláž, tak nechte je být. A samozřejmě hned vlastně jako první den, že tam nám naproti vlastně jako 2 štěňátka, že všechny baby, Ježišimarja, no a teď samozřejmě, že štěňátka běžely s náma, tak tam je součástí praxe je taková půlhodinová zahřejvací série, kdy ty lidi stojí, tak to tam ty štěňátka nějak tak mezi náma běhaly. Nicméně potom už si lehnete do šavásami, že jo, a ta další praxe už se jede z těch pozic v sedě, teda v sedě v leže, že jo, a teď samozřejmě tak pejsci se tam začali tulit, tak různě kouškám začali volizovat, že by si jako hráli, že jo, a teď najednou ty ženy, co tam byly, tak se tak jako na mě všechny podívali, že jo, tak co jako s tím uděláš? No tak co jsem udělal, že jo, tak jsem štěňátka lehce načutnul, samozřejmě ne tak, aby je to bolelo, že jo, nebo aby se mi zranil, ale to je jediný způsob, jak ten divoký pes prostě rozumí, že tohle to ne. Jo, nicméně já jsem samozřejmě štěňátko načutnul, to zakvičelo, že jo, a v tu ránu najednou prostě těch 11 žen vstalo z těch jogamatek jak ninjové, to bylo prostě z polohy horizontálně do polohy vertikálně, jo, a jak si to můžeš dovolit, jsi lidská zrůda, jo, a tohle to je přesně vlastně to úplně esenciální nepochopení toho, kde ty lidi jsou a co tam dělají. Jo. Takže v ten moment, kdy prostě jste z toho pobrat, že jedete skutečně do volné přírody, kde vůbec vlastně jako neplatí pravidla, které platí tady, tak jste v pohodě. Jo, to znamená, nebudete nikde, že tam 3krát denně se vám stane, že půjdete po silnici třeba do vesnice nebo někam dál po pláži, že a kolem vás budou opice nebo tak, že přijdou z džungle. Že vůbec nesmíte vlastně jako zadat nějakou, byť jenom podezření, že byste jim snad chtěli dát něco k jídlu nebo k pití. V ten moment jste přišli úplně o všechno, co máte, včetně batohu, pasu a tak dále, protože je potřeba si uvědomit, že prostě i ta nejmenší opice vždycky bude daleko rychlejší a bude mít daleko ostřejší drápy a zuby, než máte vy. Že? Ale ona prostě se bude snažit z vás dostat něco k jídlu. Jo. Takže... Vlastně vám do detailů všechno vysvětlíme před cestou i přímo tam na místě. Všechny tyhle ty pravidla místní. Takže stačí jenom dodržovat a všechno bude v pohodě. A pokud náhodou to nedodržíte, no tak budete mi dobrou lekci. To je jednoduchý. Tak. Ono to není nic těžkého. Já myslím, že jako valná většina lidí, já nevím, mezi lety 2010 až třeba 2018, tak já jsem tam měl sebou kolem 80 lidí dohromady vlastně jako v rámci nějakých 7 skupin a valná většina těch lidí byla úplně v pohodě. Mm-hmm. Jo, to je prostě opravdu jako případ od případu, že jo, kdy se prostě stanou nějaké věci, před kterými třeba ty lidi vlastně jako byli varovaní, ale
nějak, říkám, je potřeba prostě v hlavě to posunout sem někde úplně jinde a tady prostě to je jinak. Jo. V ten moment, kdy tohle to jste schopní jako pobrat, vzít za svý a jednat podle toho, tak vlastně jako nemáte problém. To je na tom právě to nádherný, proto tam jedeme, že je tam všechno jinak. V tomhle tom je Indie skutečně jako krásná, proto já ten kontinent miluju, protože to je vlastně jako fakt pole, který vás donutí být tady a teď. Protože v ten moment, kdy nejste, tak vlastně jako se většinou s nějakou nepříliš dobrou potážete. A proto já vlastně jako ten kontinent miluju a ty lidi vlastně jako i přesto, že samozřejmě mohli bychom si tady teď hodiny a dny povídat vlastně jako jestli je teda lepší být přesnej nebo se na čas vypadnout, nebo jestli je lepší být takovej nebo makovej, že jo? Ale tam to prostě takovýhle to je, ber nebo nech bejt, že jo? Tím to končí a to je fakt vlastně jako velký učení a myslím si, že jako pro většinu lidí fakt je vlastně jako velmi prudká změna v rámci nějakého žebříčku hodnot a těchto věcí. No, většina lidí říká, dělí svůj život na před Indií a po Indii, pokud byli v Indii. Je to tak, no. Já se tomu přidávám naprostým souhlasem. Mně to bylo zlobový, moje první Indie. V mých 42 letech byla absolutně zlomový život. Tak jo, samozřejmě, že bychom mohli povídat, protože Indie je prostě věčný téma. Takže dáme prostor pro poslední otázky, pokud ještě nějaký jsou. Cokoliv. Je to všechno jasný, že jo? Právě, že to je to tajemství, že jo? Dokud tam nejsme, tak si to stejně neumíme představit. Já, jestli teda ještě můžu, tak Indie vlastně je hodně podobná psychedelické zkušenosti. Jo, já samozřejmě netuším, jestli někdo z vás tady má nějakou medicínskou nebo psychedelickou zkušenost. Nicméně pro tuhletu zkušenost vlastně jako platí víc než kde jinde, že všechny představy a očekávání, které si do té zkušenosti přinesete, tak budou zklamaný. Jo, a u Indie to vlastně jako platí úplně stejně. Zkuste opravdu vlastně jako zahodit všechny představy, očekávání, iluze o tom, jaký by to mělo být, co by to mělo přinést a tak dále. A v ten moment jste vlastně jako připravený se s ní potkat. Jo, v ten moment, kdy tam vlastně jako budou v té hlavě naprosto jasně dané věci, jak by to mělo být, jaký by jsme my měli být, jaký by měli být lidi, jaká by měla být ta zkušenost a tak dále, tak vlastně jako zákonitě tam potom dochází k obrovskému tření. Jo, to opravdu jako není kontinent. A pokud nejedete prostě s cestovkou do 5hvězdičkových rezortů, mezi kterými vás budou prostě převážet klimatizovaný autobusy, tak se musíte připravit na, i když je všechno prostě ne na 100, ale na 101,99% domluvený, předpřipravený a tak dále, tak vlastně jako stejně se něco vysere. Jo, to je prostě jako pravidlo číslo 1 a je jenom důležitý si z toho vlastně jako nestoupat na hlavu, ale brát to tak, že prostě se stanou věci a v ten moment vlastně jako, kdy se člověk odevzdá, tak naopak vlastně jako přicházejí ty největší dary. Jo, já si pamatuju vlastně jako jednou, jak nám takhle ujel vlak vlastně jako z Gokarny a se skupinou a tak jsme tam vlastně jako seděli a čuměli jsme na sebe, říkali jsme si, co budeme dělat. A akorát vlastně tam přijel kamaráda rikšák a říkal, moje sestřenice tady má zrovna svatbu kousek odsud, ona by byla hrozně ráda, kdyby tam přišlo takhle pár takových bílých tváří. No a tak jsme vzali 4 rikši a jeli jsme a bylo to super, bylo to fakt jako skvělá zkušenost. Pobyli jsme s ním až do pozdní noci
Přespali tam potom vlastně, jako dostali jsme fakt jednu místnost jenom pro sebe. Jsme si vytáhli jogamatky. A jo, to mě ještě napadá k tomu vybavení. Určitě, já teda nevím, my jsme, co se týče jako vejletů nějakých vícedenních, tak jsme se s Tamarkou ještě vlastně jako nedomluvili, nebo spíš jsme se domluvili, že se nějak budeme řídit energií té skupiny, to znamená, nejsou tam žádný naplánovaný napevno, ale každopádně rozhodně se vám bude hodit spacák. Jo, doporučuju, nemusí být do žádných -12 nebo něco takového, tam prostě i přes noc jako teplota málo kdy klesne pod 20 stupňů, třeba možná na pláži je trošku vlastně jako vítr, ale vzít si nějaký vlastně jako tenčí spacák, plus já si třeba beru jednu vrstvu merina, protože vstávám většinou hodně brzo, aby jsem si užil fakt vlastně jako klid na pláži pro ranní praxi. Takže ten se určitě vlastně jako bude hodit. Ať už pojedeme do Hampy, že jo, do nočního autobusu, kde jsou postele místo sedaček, nebo v Gokarně je možný, že vlastně jako vyrazíme tam na takovou jednu pláž, která není úplně, není tam moc velká turistická infrastruktura, krásně se tam spí na pláži. Bavili jsme se s Tamarou i o tom, že možná vás vytáhneme třeba na jednu noc, pokud nám tam vyjde Úplněk nebo Nov, tak přespat i na té naší pláži, protože tam furt ještě se dá prostě policajtům zanést flaška kořalky, aby nás nechali bejt a můžeme se v klidu dělat oheň, vlastně jako přespat a tak dále. No, šivaratry. Takže abyste měli spacák sebou. No. To je taková vlastně jako dobrá věc, která se rozhodně nestratí. Stačí nějaký tenoučkej vlastně, jako, ale je fajn ho mít. No, to si pak všechny detaily ještě povíme na tom přípravném dnu, ale děkujeme za připomínku a vlastně za jenom takový obraz tomu, že o té svaté noci šivaratry, která nás čeká. Uvidíme. Jenom ještě potvrdím to, co Jai krásně popisoval. A jenom chci zdůraznit, že opravdu je to, chce se mi říct, zasvěcení do ženskosti. Zasvěcení do principu ženskosti, do toho plynutí a do odevzdání se té přítomnosti. Protože to může být cokoliv a tvoří se to při přítomnosti. To, co bychom tady jindy, my jsme vychovaní tak, jako když se něco takzvaně, když je něco jinak, tak co se bude dít? A tam, když je něco jinak, tak je to vždycky přesně mě. A co se bude teďka dít? Co se stane místo toho? Jo? A být vlastně otevřená tomu, že může přijít něco ještě mnohem zábavnějšího, zajímavějšího, přínosnějšího, cokoliv. Jo? A takhle to tam funguje. No a tohle, když se potom přinesete domů, tak je to obrovská úleva. Nejdřív je to samozřejmě srážka s realitou, ale to si všechno vysvětlíme, dáme si tipy, jak se s tím zachází potom po návratu. Ale je to obrovské obohacení do života. A jestli už nemáte žádné otázky, tak mě napadlo jenom ještě vám pustit 3 miniaturní videa, jestli chcete. Možná to jedno jste viděli, tam, kde jsme s Jajem, Jai tam cvičí, já tam tančím. Viděli jste, nebo ne? Jo, možná jo. Tak já vám pustím všechny 3. Chcete? To je pár vždycky jenom minutek. Jenom pro to, aby se to nadechli, protože to jsme natočili vlastně letos v březnu na pláži. To vám taky budu někdy vyprávět, jak se to stalo. Jo? To taky moc krásný. Tak, jdeme na to. Dám share. Pardon. Já si vezmu brýle teďka na chvilku. Share screen. Teď nevím, co tam bude. Aha. Tady. Já si teda zatím odskočím na toaletu. Jo, zatím Prosím. Okay. Tak ještě jednou, já to dám od začátku. Tohle je naše pláž.
Vítej na cestě, že a poslední. Milé dámy, pokud vám v dnešní době někdo radí, abyste posílali peníze na stavebko, penzíko. Pardon. Pardon, už jsem u vás. Tak. Tak to bylo jen tak si nadechnout. Talponu. Pláž, Talpona, kouzlo Indie. Tak my vám moc děkujeme, že jste přišli na dnešní webinář a budeme se těšit, že se uvidíme na pláži v Talponi v únoru. Kdo chcete, tak se mi co nejdříve ozvěte, aby se koupili dobré letenky. A kdybyste měli ještě jakýkoliv otázky, tak samozřejmě se ptejte, pište, volejte. Tak moc Děkujeme moc. Díky. Díky moc. Tak jo, děkujeme za to, že jste si udělali čas a budu se těšit třeba na viděnou. Děkujeme vám. Dělej ty ještě neodcházej, prosím. Jo, dobře. Děkuji. Tak děkujeme. Jo, Ahoj. tak nás Díky, ahoj. těšíme se. Ahoj. Já jenom vypnu nahrávání. Chviličku.